Vím, že spousta lidí si říká, proč by to všechno dělali? Řekni mi, Zbyňku, proč by všichni lhali? Proč by lhala NASA, celý tým řídícího letového provozu? Proč by lhali všichni piloti? Proč by lhal Stanley Kubrick? Proč by lhali úplně celý štáb natáčecí a drželi to tak dlouho? V letech 1969 až 1972 NASA, americký národní úřad pro letectví a vesmír, údajně uskutečnila 6 úspěšných pilotovaných letů na měsíc, kde údajně dělali vše možné od hraní golfu po projížďky v měsíční bugině, aby se jim poté dostalo živého telefonátu od prezidenta Nixona. Když však byly tyto zinscenované události přezkoumány kritickým pohledem, ukázalo se, že ve skutečnosti nebyly ničím jiným než obrovským klamem, předhazovaným důvěřivé a nic netušící veřejnosti. Takže ahoj, ahoj, zdravím všechny na kanále, otevřete oči a poznejte pravdu. Moje jméno je Zbyněk Čep a vítám vás na kanále, který od roku 2012 odhaluje skutečnou pravdu o tom, že nejsme jen tak nějaká forma života, která se náhodou za miliardy let vyskytla, ale že jsme naprosto přirozeným vývojem díky stvořiteli, jeho myšlení a konstrukci vznikly od první chvíle jako muž a žena a že to, co máme tady v hlavě, používáme k tomu, aby jsme rozlišovali lež a pravdu. Aby jsme se podívali, co se odehrálo v Americe, o největším podvodu, který vás krmí tady už přes 50 let, a zároveň se podíváme na jedno video z roku 99, které natočil Stanley Kubrick jako autor mise Apollo 11. Tell me about the making of it. So was it difficult? I mean, committing the greatest fraud, I don't know what you want to call it. I'm not saying it's a... Okay. I know a lot about that at the time. I know, so I'm not making moral judgment, but making this huge, ambitious, technical faux landing, was it part of the 2001? Was it very difficult? I mean, what was the experience like? Artistically, practically, emotionally, what was Nothing it like? Nothing was harder than 2001. So 2001 was harder than faking the moon landing? It actually was. Because you learned things on 2001 and... Yes. I mean, 2001 was very ambitious. And that's not to say that faking the moon landing was not ambitious, but yeah, I learned things making 2001, which is why I got this gig in the first place. Right? Right. Right, that makes sense. So, so what was the experience? It was easy for me because, well, first of all, I didn't think a whole lot about the morality of it, as I said. If I had, I might have been more hesitant, more stifled in my work, but I didn't. And I could see that Neil was, actually. He was bothered by it. More than Buzz Aldrin or anyone else involved. Yes. Yeah. Okay. Yes. About because in a way, everything was going to center around him. He was the one who was supposed to come down off the ladder and announce the step for mankind and what have you. He sensed that this was going to be a life-changing experience for him. And I mean on a major scale. You really like it, don't you? You're the one who said you walked on the moon when you didn't. Calling the kettle black, if you ever thought of it. Saying Will I misrepresented get myself. Away from me? You're a coward and a liar and a thief. You want me to knock you in the head? Well, I want you to swear get to God on the Bible me. That you walked on the moon. If you walked on the moon, we're given the opportunity to swear to God that you walked on the moon. I'm going to give you the opportunity to get the hell knocked out of you if you don't leave me alone. So why don't you just put the end to the record in the argument and put your hand on the Bible, swear to God you walked on the moon. Mr. Cerebral, knowing you, that's probably a fake Bible. Well, you're talking to the wrong guy. Why don't you talk to the administrator at NASA? We're passengers. We're guys going on a flight. I don't hit people, but you're going to be on the deck unless you get well, I'm the deck. I'm heading out. I appreciate it. And get the hell out of the house. Okay,
Well, I've... Take your stuff and get the fuck out. Why don't you quote me and say it's bullshit? I'm in the shadows in Iran. I don't give a damn about all that shit. Of lunar orbit being falsified. Being falsified? Correct. We've got an unedited tape from a source at the Johnson Space Center. Yes. Totally nonsense. Mr. Seibel, you do not deserve answers. If you show this publicly, you're open for a lawsuit. Okay? Přátelé, kamarádi, vím, že rok 2024 bude velmi zajímavý, jak na události ve světě, tak i na odhalování pravdy, protože Kristus se blíží a Kristus je cesta, pravda a život. A on nám říká, kdo hledá, ten najde. Kdo tluče, tomu bude otevřeno a kdo prosí, ten dostane. A je to samozřejmě, přátelé, ne o penězích, o majetku, autech, ženách, mužích, ale je to o informacích. Vím, že spousta lidí si říká, proč by to všechno dělali? Řekni mi, Zbyňku, proč by všichni lhali? Proč by lhala NASA, celý tým řídícího letového provozu? Proč by lhali všichni piloti? Proč by lhal Stanley Kubrick? Proč by lhali úplně celý štáb natáčecí a drželi to tak dlouho? Protože jestli jste postřehli teď v tom videu, co řekl Stanley Kubrick, oni skutečně věřili, že od natočení v roce 69 do 3 let budou moc vzlétnout na měsíc. Oni tomu fakt věřili. Ale sami jste i teď viděli, že bylo pár lidí, což byl ten i von Braun, který vlastně vymyslel ten raketový systém, jako bývalý fašistický nacistický vědec, který uprchl, zase na to mám jiný video, uprchl pod hlavičkou Spojených států z Německa, byl ochráněný, nic se mu nestalo a vyvíjel právě raketové systémy pro Spojené státy. Tak on byl zásadně proti a věděl, že nikdy na měsíc nemůžete přistát. Ano. V letech 1969 až 1972 NASA, americký národní úřad pro letectví a vesmír, údajně uskutečnila 6 úspěšných pilotovaných letů na měsíc, kde údajně dělali vše možné od hraní golfu po projížďky v měsíční bugině, aby se jim poté dostalo živého telefonátu od prezidenta Nixona. Když však byly tyto zinscenované události přezkoumány kritickým pohledem, ukázalo se, že ve skutečnosti nebyly ničím jiným než obrovským klamem, předhazovaným důvěřivé a nic netušící veřejnosti. Za prvé, začněme s tím, že měsíc je sám o sobě zdrojem světla. Je to světlo na nebi, nefyzické povahy, a ne ta sférická pozemštěná planeta, jak udává NASA a moderní astronomie. Za jasných dnů můžete během cyklu přibývání či ubývání měsíce vidět skrze měsíc modré nebe. Za jasných nocí můžete během přibývání či ubývání měsíce spatřit přímo skrze povrch měsíce hvězdy. A během každého novoluní se nám měsíc na nebi úplně ztratí a po celý tento jeden den v měsíci zůstává neviditelným. Dokonce i členové Královské astronomické společnosti byli opakovaně zmateni z toho, že byli schopni vidět hvězdy přímo skrze měsíc. Například Sir James South v observatoři v Kensingtonu napsal, cituji, při svém prvním pohledu do teleskopu jsem spatřil hvězdu o jasnosti 7, vzdálenou několik minut stupně od temného okraje měsíce. Viděl jsem, že její překrytí měsícem je nevyhnutelné, ale ta hvězda, místo aby zmizela ve chvíli, kdy se jí okraj měsíce dotknul, zjevně klouzala po temné straně měsíce. Jako bych ji viděl skrze průhledný měsíc, nebo jako by ta hvězda byla mezi měsícem a mnou. Podobnou zjevnou projekci jsem viděl několikrát. Příčina tohoto jevu je obestřena neproniknutelným tajemstvím. Hvězda se srpkem měsíce byla dlouho oblíbeným symbolem islámu, byla také symbolem Osmanské říše. Nachází se na vlajkách Alžírska, Azerbajdžánu, Libye, Malajzie, Mauretánie, Pákistánu, Singapuru
Tuniska, Turecka a na erbech různých zemí od Chorvatska po Německo, Irsko, Polsko, Portugalsko, Rumunsko, Švédsko, Ukrajinu a Spojené království. Díky desetiletím propagandy NASA však v současnosti lidé navzdory svým vlastním smyslům věří, že Měsíc je pevná pozemštěná planeta, po které je možné. Softly creeping, left its scenes while I was sleeping, and the vision that was planted in my brain still remains within the sound of silence. In restless dreams I walked alone, narrow streets of cobblestone, beneath the halo of a street lamp, I turned my collar to the cold and damp, when my eyes were stabbed by the flash of a neon light that split the night and touched the sound of silence.